Strana 42, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte úkoly dle zadání. Tak, úkol A. Vezměte si jakoukoliv bankovku. Důkladně si ji prohlédněte i proti světlu a zkuste nalézt některé ochranné prvky. Vlastními slovy je popište. No, nepředpokládám, že by někdo z vás měl po kapsách bankovky papírové. Takže udělám takovou malou nápovědu. Při důkladnějším prohlédnutí bankovek proti světlu bychom mohli pozorovat například vodoznak nebo okénkový proužek s mikrotextem. Tak se podívejte, jestli tam ten vodoznák nebo okénkový proužek s mikrotextem naleznete. No a co pak máme? Tady B. Pomocí internetu zjistěte, jaké ochranné prvky bankovky mají. A zkuste některé z nich na skutečné bankovce nalézt. Takže pokud se podíváte proti světlu, tak už jsme si dva takové prvky ukázali. No a co byste ještě mohli najít? Barevná vlákna, soutisková značka, skrytý obrazec, proměnlivá barva, iridiscentní pruh, mikrotext. Takže se na to podívejte. No a čím bychom to zakončili tady takovým malým testíkem? Tak... Palce. Když budete odpovídat naho, ano, tak nahoru, když ne, dejte ho dolu. První výrok. Bankovky patří mezi hotové peníze. Palce. Nahoru, dolu. A já odpovídám, že ano. Jdeme na další. Každá bankovka obsahuje ochranné prvky. Tak počkám na palce. Palec nahoru, palec dolu. Co si myslíte? A já odpovídám, že ano. Pomocí bankovek provádíme bezhotovostní platby. Tak teď jsem zvědavý. Palce nahoru, palce dolů. Bezhotovostní, to není pravda. S bankovkami provádíme hotovostní platby, takže já tady odpovídám, ne. Bankovka je označení pro papírové peníze a pro mince. Je to pravda? Nebo není? Bankovky jsou pouze papírové peníze. Nejsou to mince, takže opět ne. No a jsme na konci. Dáme hotovo. Jsme skvělí, takže jsme si řekli něco o bankovkách. Taky jsme si je představili, no a dokážete najít na bankovkách některé ochranné prvky.